Tak ale celkom dobré lobby máme, taky sa mi nechce moc livovat. Ten White bol fakt celkom v pohode, úplne dobré, rozumel aj double killom aj všetkému, takže ak náhodou s ním teraz skončíte napríklad, tak sa s ním kľudne akože dohadujte. Dobre sa s ním pracujem. Ja končím už v tejto hre. Ne, prečo? Neviem, nebaví ma to dneska ako. OK. No, ja mám pocit, že mňa táto mapa nebaví už. Som sa už prehral strašne. Ja to baví, čím dlhšie hrám na nejakej mape. Lebo tým lepšie ju poznám. Však asi hej, ale neviem, toto prvá mapa mi tak... To je jedno, ty si proste úplný opak, ty by si furt chcel niečo nové. Ale hlavne tie tasky ma nebavia, za impostera ma to baví. Vychází z vašich mikráků. Ale já jsem pila, akorát. Že by se ten Billy přidal na Discord podle jeho reakce. Jako? Že mám pocit, že Billy se přidal na ten Discord podle jeho reakce. Ja som ani nevoltovala. Niom sa voltoval, hej? Čakaj, musím ho pozvať do servéra. Nogo. Tak môžeme ísť potom do toho oného, lebo... do toho Among Us aspoň teraz, keby náhodou tam prišiel, alebo čo? Ja by som strašne chcela zahrať dneska aj Polus, ale... Môžeme. Tak dobrá mapa. Čiže máme úplne nasaná, ale... Nezajíde. A to teraz počúvaš? Čo? Či to teraz počúvaš? Nie, ale počul som ťa povedať Polus, takže... Aha. Ty prďo, fuck, ty fucking... Čo to tam je, Oxy? Ja si zomerám na Oxy. Jo? No, tak no.
to 0,75, mám pocit, jako kdybych viděla úplně všechno. Mm-hmm. Že? Je to hodně, no. Velký rozdíl. Oni byli dva mrtví předtím? Alebo někdo líval? Jenom jeden byl mrtvý a nikdo nelívnul. Takže jsou, teraz je někdo zomral. Ten line, mám pocit. Ale nejsem si jistý, jestli nelívnul. Myslím si, že ne. Ne, líval, určitě líval. Myslel, že jsem ho zabil. Tak, tak, no purpel. Funky boy. What a strange game. Thank you.
je to vydraje, že? To fakt? To ještě lidé. Banán, to byl ten žlutý a ten černý. A ten byl mrtvý? Ten žlutý byl mrtvý? Ano. Mhm. Takže na 6. Pojďte dát nějaký double kill, fečáci. Takže kdo mě to susoval? Já jsem tě susoval. To si pravda. Dobrá, stará. A to má nechat, ježiš do píče, jsem si bejebal memories. No, to je na kameru. Byl na kameru. Ty jsi skade přišel? Ty jsi skade do píče přišel? Jsi se tam vyventoval, ty hovado, jedno zprosté. Oh my god, Mio. Oh my god. Kde je ten dre? Neboj se, dre. Ale fakt on ma úplne ignoruje, alebo čo? What? What? Čo? Ja som bol to Valory? Čo, what the fuck? Ne, ne, a bol to Valory so mnou. Ty... A bol to Valory sme spravili. What the fuck? What? Ale som nebol to Valory s tebou, ja som bol... Máš štěstí. To sa niekedy, keď si to zle klikneš? Já jsem si říkal, že jsem tam u vás toho Siana neviděl, proto jsem šel po něm. Já se zdávám. Ale to někdy, když ukážeš na někoho, tak ono to jakoby máš v druhém stupci. Takže jak mi on byl zároveň v tom jednom stupci s ním, teda jako v jednom riadku, tak se to někdy může stát. A mně se to minulo trošku zlubilo. No to nie. Mně i dneska se to stalo, já jsem malém voutnul sám sebe. Ale no už ne, tak divné to je trošku někdy. Musíš si jakoby znova prehodit, no nech se ti to zdá, že to tam je, ale to vlastně není. Je to trošku divné, je to trošku pobugované.
No už to okýkovalo, nebo aspoň bílého to okýkovalo, zrovna nic dalšího. Ale to je ten fajný, ne, zrovna. Jestli jste přidali. Já to nekýkovalo.